coming. Obyčejným pohledem, pokud nemám v ruce dalekohled, tak už z nějakých 150-200 metrů nejsem schopný rozlišit pouhým okem, jestli se jedná o skutečnou techniku nebo o návnovu. We can't tell you how many countries we sell to, we can't tell you who we're selling to, but definitely we're selling to a lot of government around the world, yeah, not only in Europe, but also in other countries, other regions. Umět oklamat na třech úrovních, nejenom na optické, to, co vidíme, nebo co jsme schopni vidět z dálky dalekohledem nebo z dronu, ale hlavně musí umět oklamat na úrovni tepelné, respektive infračervené, a na úrovni radarových snímků.